první akce tohoto druhu, kdy se vedení našeho města rozhodlo, že novoroční Silvestr nebudeme střílet. O půlnoci vlastně z 31. na 1. ledna, ale že to vyzkoušíme. Přejeme z celého srdce, aby byl nadcházející rok po všech stránkách lepší než ten, který jsme právě opustili. Je to samozřejmé, každý z nás má právo na štěstí, na to, aby byl jednou život den ode dne klidnější a šťastnější.